teda k těm změnám spíš postupně, protože Standa už to naznačil, tak jenom k těm cizincům, jak jste sledovali, proč jste se pro ně rozhodli, začnu u Nazarova. Tak Nazarova jsme sledovali de facto půl roku. Dostali jsme na něj tip a proč jsme se pro něj rozhodli, samozřejmě kvůli aby jsme měli větší možnosti, ať už v obraně, tak v záloze. Samozřejmě rozhodla taky jeho vejška. Myslím si, že na to, jak je vysoký, tak je obratný a má výbornou střelu a nevadí mu balon. A druhá věc, prostě konkurence. Konkurence, je to klučina, mladý, dravej, který prostě přichází sem na hostování z Krasnodaru a z obcí, kterou prostě můžeme uplatnit a teď už záleží, říkám, jenom jak on se tady adaptuje a jak dokáže tu kvalitu, kterou on má, dokáže přenést na hřiště. Španěl Royo, který samozřejmě třetí liga, člověka napadne, že je to třetí liga prostě? Tak to bych nějakým způsobem nespochybňoval. Ta třetí liga, ta je na úrovni naší první, takže u těch Španělů je důležitý ten pohyb s tím míčem a centr, a tak tohle všechno on by měl splňovat. Pavel a Jarda Kolínek ho nějakým způsobem sledovali na těch španělských misích a kde jsme byli samozřejmě dvakrát nebo třikrát a rozhodli jsme se pro něj, protože taky mladý kluk, 23-24 let, důrazný prostě, ale pohyblivý, dobrý centr a výborná levá noha. Takže tady z toho důvodu jsme se rozhodli taky, aby tady byla prostě konkurence a aby kluci neměli nic pod palcem. Kuba Mareš, to byla asi pro vás priorita? Kuba byl samozřejmě priorita, protože jsme chtěli hráče, který má k klubu vztah a který tady hrál a který prostě by měl splňovat tu pozici toho lídra a to všechno Kuba splňuje a samozřejmě jsem rád, že se nám to podařilo, protože Kuba měl asi 4 nebo 5 nabídek, ať už z České ligy, tak z Polska a nakonec prostě se rozhodl, že zůstane doma, že prostě bude hrát za Teplice a za což jsem rád a věřím tomu, že prostě tu svoji takovou tu dravost a tu střeleckou mužku prostě, která nám taky v těch posledních kolech chyběla, že prostě tam dá a že budeme daleko nebezpečnější. Ještě těm cizincům, pardon. Jak vlastně oni můžou změnit ten charakter té kabiny, který byl pod tý prohře z Boleslaví kritizovaný, pokud teda přicházejí i s tímhletím samozřejmě? Tak charakter kabiny prostě, ten nezměníte za jeden den, že jo? Ten se nějakým způsobem vyvíjí a teď byl prostě zasažený, ale já pevně věřím, že prostě kluci o tom přemýšleli a i my jsme prostě si řekli, že to není jenom chyba těch kluků, že jo? Samozřejmě oni jsou na tom hřišti, ale druhá věc je to, aby my jsme do toho kádru prostě sehnali posílení, sehnali konkurenci a na čem pracujeme a ty kluci, a i když jsou cizinci, prostě tak tím svým charakterem a tou svojí bojovností a nápadem a tím vším prostě tu kabinu můžou změnit. Já věřím, že to se tak stane. Jakoby. A na to se navážou prostě ostatní kluci. A není kam to ten v podobě těch cizinců, přece jenom v České lize se uplatnili i neuplatnili. Jasný, jako risk to je vždycky i s českým hráčem. Jo, já si myslím, že teď daleko důležitější je, aby se dobře začlenili, dobře zapadli a risk je to i s hráčem, který koupíte za 10 milionů euro. Jako vy prostě nikdy nevíte, co od něj můžete čekat. Tu kvalitu samozřejmě má, ale nemusí mu sednout ten styl toho klubu a je to prostě tak či tak. No, je to těžký, ale já pevně věřím prostě, že kluci zapadnou dobře a kabina tady si myslím, že co se týče přijetí hráčů, nemá problém a že to bude fungovat. Byli nějaký hráči, kteří se sem chtěli přivést a nepovedlo se to, nebo utekli do jiného klubu? Tak zatím se tak nestalo, ale říkám, furt jednáme, protože chceme ještě minimálně jednoho hráče přivést do ofenzívy a nejlépe dva, ale to si myslím, že se asi nestane, ale co není, může být, na tom pracujeme a teď dneska začala příprava a máme ještě nějaký čas na to, aby jsme sem toho jednoho hráče nebo dva dostali.
A oba dva teda do ofenzivy, jo? Ano. Já si myslím, že tu obranu nebo tu defenzivu už máme nějakým způsobem vyřešenou a ta konkurence tam bude obrovská a teď potřebujeme prostě ještě minimálně jednoho hráče směrem dopředu. Máte nějaký datum třeba s Honzou Krobem, že si řeknete, jako kdy to vyřešíte? Já se k tomu nebudu vůbec vyjadřovat tady k tomu. Ani nechci, ani nebudu prostě k tomu nic říkat. A odchody nějaký jsou ještě možný nějaký? Nebo? Tak řekli jsme klukům Hošanovi a Songimu, že si můžou hledat klub, že samozřejmě jim v tom pomůžeme, ale že od toho mají manažery, aby jim něco našli. Simluc s největší pravděpodobností tady taky skončí, a takže tyhle ty tři kluci jsou plánovaný, že odejdou. A máš ještě v plánu třeba někoho přivést na testy? Jako, určitě. Já si myslím, že od pondělí sem ještě minimálně jeden, dva kluci přijdou na testy a toho času moc není na to testování, ale já si myslím, že prostě ten mančev potřebuje cítit, že ta konkurence tady je a že ty kluci prostě sem budou chodit, začnou chodit, a jestli to je na testy, to většinou se nejlepší přestup se dělá to, že sem kluk přijde na testy, zaujme a pak najednou z toho je za během půl roka velká posila, jo? Takže uvidíme, říkám, ničemu se nebráním, nikomu se nebráním, ale musíme, říkám, pečlivě vybírat, protože to opravdu není sranda, ten klub prostě musí sem přinést tu kvalitu. Tě, pane trenér, říkal, jak ho ranil ten konec, že se mu to honilo pak celou dovolenou, nebo než zase prostě naskočil v hlavě, jak jsi to měl ty? Tak já žádnou dovolenou neměl ještě, takže já jsem neměl čas na tom přemýšlet, já jsem měl teď dost práce s těma posilama, s těma klukama, co sem se snažím dostat, a samozřejmě já si myslím, že už bychom měli udělat tlustou čáru a respektovat to prostě, že jsme prohráli 8-0, nějaký závěry se z toho udělali a jdeme dál. Prostě nová sezona, novej ročník a prostě myslet pozitivně a udělat všechno pro to, aby už se to nikdy neopakovalo. Teď jste tam docela dlouho se bavili na hřišti, zaznělo to tam taky, že jako uděláme zatím tlustou čáru a jedeme znova, že jako bylo to docela poměrně dušno, takže... Tak já si myslím, že kluci to pochopili sami, že prostě je už zbytečný se k tomu vracet, že to u toho bylo spoustu věcí a nepříjemných hlavně věcí a teď už říkám, kluci byli nadovolený, odfrkli, prostě nabrali sílu do nové sezóny a pro mě už je to uzavřená kapitola. S jakým cílem tady sezóny, má nějaký úkol trenér? Tak cíle jsou takové, aby jsme se prezentovali lepšíma výkonama než v těch posledních pěti zápasech, což jakoby, říkám, a to už se budu opakovat do konce března, to vypadalo všichni, že budeme spokojení za tu sezónu nakonec, že se to dotáhlo do správného konce, nebo respektive hráli jsme ofenzivně, hráli jsme dobře a nakonec toho bylo taký fiasko, ale cíl je takový, aby jsme se dostali do té prostřední skupiny a když to půjde, tak z toho vytlačili co nejvíc, ale teď je pro mě samotného nebo pro klub důležitý, aby jsme stabilizovali ty výsledky a aby to opravdu nebylo furt nahoru dolů a aby kluci prostě dostali do sebe zodpovědnost k tomu klubu a oddanost a aby měli chuť do toho fotbalu znova. Tak tam nejdřív změny v kádru? Tak změny jsou avizované, jako jak jsem říkal na konci sezóny, museli jsme to trošku provětrát. Tím nechci říct, že to všechno bylo špatné, jako poráželi jsme Sparty, Plzně, že jo, takže a ten závěr nám hrubě nevyšel a už se to tady jakoby, se několikrát opakuje, takže na to musíme nějak reagovat. Takže změny. Vezmeme si naspět mladý kluky, v kterých vidím perspektivu, že jsem je trénoval v juniorce a znám je, to znamená Šup, Šimeček, Hasil a Kodeš. Z toho dva hráli pravidelně druhou ligu, takže to uvidíme, co nám to přinese. A ty hlavní změny jsou, že vlastně Honza Krop nastupuje v B týmu, jestli využije nějakou nabídek, kterou má, to nevím, myslím si, že začne v B týmu a uvidíme, co bude dál. No a na ten jeho post přichází Manuel Rojo, který hrál třetí ligu ve Španělsku a vlastně ty tam ještě hraje nějakou baráž o postup, takže ten nastup je 19. ale přestoupil k nám. Jsem rád, že přišel Kuba Mareš, protože potřebuje nutně posílit ofenzivu. No a přichází Evgenij Nazarov, což je vlastně
takový hráč, který může hrát obranou posti na stoperu a může hrát jak šestku, tak osmičku. Vysoký hráč, potřebuje se to trošku zvednout a dobrá diagonála a dobré zakončení. Jo. Takže to jsou takové hlavní změny s tím, že samozřejmě ještě jsme o tom přesvědčeni, že jednu určitě, anebo dvě ještě uděláme. Takže Honzi Krba, toho se chcete zbavit? No takhle. To je to výchovní opatření. Taky tak, jako jo, takže vlastně zatím tam máme na stranu jenom Manuela. O Honzi Krba se zbavit nechceme, samozřejmě byly tam nějaké pokuty na závěr, už by se k tomu jakoby nechtělo vracet, protože to byla loňská sezóna. Za mě prostě Honza nastupuje v Bčku a je to na něm, jestli se vrátí nebo ne, jako tím bych to asi uzavřel. Tam byla stanu trošku dusnější atmosféra samozřejmě v tom závěru sezóny, pak i nějaký výstupy kluků na internetech, na těch profilech. Teď nějak i jako dá dohromady tu partu, aby to fungovalo, protože samozřejmě, aby se to trošku sklidnilo. Musíme to dát dohromady, ale zase jako ty kluci si sami musí uvědomit, že prohra 8-0 není normální. Jako není normální a mě to strašně ranilo a já jsem to ještě nespamatoval. Prostě my jsme 4 kola před koncem byli na 7. pozici a měli jsme 2 zápasy doma, my jsme se úplně v klidu mohli dostat do té 6 a prostě hráči to pojeli po svém jako už několikátý rok po sobě a to není možné opakovat, jako jo, to ty hráči jsou kvalitní, oni mají svou sílu, dokážou konkurovat týmu ze zhora a prostě pak ten závěr jim také nevyjde a jinak to hodí za hlavu tím, že máme 50% splatu dolů z jednoho platu. To ne, musíme prostě tu sezonu dohrát do konce, protože viděli jsme, co se děje teď v závěru. Ty mužstva, které se nedostanou do té 6, do té 10, tak mají pak velký problémy od toho 11. do 16. místa a vlastně Bohemka nám celou dobu deklarovala, že byla 10 minut od hry o UEFu a nakonec byla 10 sekund od hry o baráže, že jo? Takže on to je strašně složitý a my prostě potřebujeme od začátku sbírat body, aby se nám teda ty záchranářské práce vyhybaly. Je ten průvan v kabině dostatečný podle tebe teda, nebo bude, až jestli získáte třeba ještě ty 1-2 posily? Zatím jsem s tím, co se děje, spokojený. Po dlouhé době Teplice kupují hráče, který jsme si vytipovali, to znamená Kubu Mareše, až chceme mu 32 let, ale Kuba měl 3 nebo 4 ligové nabídky z kvalitních českých klubů. Bylo tam ještě nějaký Polsko, takže my jsme moc rádi, protože má vztah k těm Teplicům, že prostě jsem přišel, takže to taky nebylo jednoduché, jsem dostal zpátky Kubu Mareše. No a jak jsme říkali, jezdili prostě křížem krážem přes tu Evropu, už v zimě jsme se chtěli dostat kluka z Tbilisi. A jsem rád, že prostě ještě jsem měl jednoho kluka z Krasnodaru a ten se teď prosazuje fáčku, takže to oko bylo dobrý, ale bohužel měli jsme do toho šáhnout dřív. Jsem rád, že po dlouhé době Teplice dělají posily, které jsme si vytipovali, které chceme my, a ne ty, který prostě někdo odložil. Nemáš ještě křížem krážem, kolik jste toho teda nacestoval? Hajte, byli jsme 3x v Španělsku, byli jsme v tom Rusku, takže bylo to celkem dost. Zase musíte vidět, kam my šáhneme. My asi do Rakouska nebo do Německa nešáhneme. Polsku já nemám jakoby dobrý zkušenosti s polskými hráči, ale to už ze Sparty, prostě tam hrajou dobře v Polsku a tady v České lize se jak neprosazují, ale se naopak naši hráči se v Polsku prosazují, to je pro mě takový ukazatel, nevím, je to jako můj soukromý ukazatel. No a takže kam můžeme šáhnout? Můžeme šáhnout pro mladý kluky do Ruska, kteří se chtějí prosadit, víš, Komličenko, že jo, ty chtějí pak dál. No a nebo prostě tu cestu, která třeba šla Dukla, že si tam vyhlédnou ty kluky v tom Španělsku. Zase tolik peněz nemáme, aby jsme koupili hráče hotový z Německa, to asi ne. Protože u nás cizinej, ty český hráči nejsou pro Teplice? Tak, v Česku hráči pro Teplice jsou, ale to, co nekoupí Slávě, koupí Sparta, to, co nekoupí Sparta, koupí Plzeň, co koupí Plzeň, tak koupí Ostrava. Ostrava má taky docela peníze a chtějí kupovat, že jo, a pak líbil by se mi třeba Beneš, co přišel do já jsem trénoval nakladně do Olomouce, ale ten přišel taky z maďarské ligy, že jo, a šel do Olomouce jenom protože tam našel manželku a tak dále, takže samozřejmě nějaký hráče vytipovaný v české lize mám, ale taky je to složitý je dostat do Teplic, protože než to projde tím sítem těch vyšších klubů, tak už se nás nedostane. Co třeba měl s Alexem Králem, něco podobného zkusit, víc mladýho talentovaného pokazem? Touto cestu chci mít taky, samozřejmě se spojený s některými manažerama, a jo, ale ono už taky dneska ty
klub jako Sparta Slávě už si ty kluky pojišťují od 16 let, že tak se nám povedlo prostě tam najít skulinku a dostat sem Alexe Krále. Samozřejmě, že to byla cesta, že jo, tak já mám obrovskou radost, co teď Alex předvádí, když si vemu, že ještě před 6 měsíci má teď hra za Teplice a dneska hraje za Nároďák, tak jsem mám velkou radost. Touto cestou bychom chtěli jít taky, ale samozřejmě Krále nenajdeme každý den. Cítí, že ten tým potřebuje Kubu Mareše i třeba jako vůdce do kabiny, že tam chyběl takovýhle hráč? Vůdce v kabině chyběl. Po odchodu Štěpána Machouška prostě ten vůdce nám tam chyběl. Byly tam takové jakoby hlasy, partičky, nechci, jakoby, že to tam vládne na partička, nebo tam frajer, který buchne do stolu a řekne, pánové, takhle ne, jo, to nejde. Jo, takže tam chybí, takže trošku sázím i, že nám tady v tom Kuba pomůže, protože, jak jsem řekl, už Teplice tady vychovali a k Teplicu má velký vztah. Jakub Hora zůstane v Teplici? S Jakubem jsme měli soukromou dohodu, že pokud něco přijde, takže mu nebudeme bránit. Jako, a byly tam nějaké náznaky z České ligy, ale myslím si, že prostě ty podmínky, které má v Teplicích, že jsou srovnatelné, tak on sám rozhodl, že by radši zůstal tady. Pokud by bylo zahraničí, tak samozřejmě mu bránit nebudem, ale to zahraničí, co podle mých posledních informací, zatím není. Nakolik ty cizinci jsou teda risk, což říkal Štěpán Vachoušek, a nakolik už sázíte na to, že se povedou? Cizinci jsou vždycky risk, ale já v to pevně věřím, že se to prostě povede. No. Tak jako vytipovali jsme si je, vsadil jsem na ně, věřím, že to vyjde. Budete třeba nějak začlenovat i češtinu, aby cvičili, nebo jak tam máte, se učili? No, to je vždycky s nima složitý, tak s tím Evgeniem, tam je ruština, takže to je takový lepší, no a s tím Manuelem, tam to zatím bude v angličtině, uvidíme, jak to půjde dál, ale zase, jeden zatím vstupní prohlídka se trošku zablokovala, teď je někde v Ústí, druhý nám nastupuje až 19. Kuba Mareš má povinnosti ještě v Polsku do posledního dne v měsíci, jo, takže já už bych je potřeboval teď začlenit, jo, a zatím je nemám, takže sázím prostě na předposlední týden v Dubí, kdy už snad budem kompletní, a sázím hlavně na poslední týden v Písku, kde už prostě chceme hrát to, co bychom chtěli hrát v soutěži. Kamil Čontofalský ještě vlastně novinka? Tak, to je realizační tým, samozřejmě skončil nám Patrik Kolář, skončil sám, nikdo nevyhazoval, trošku nás to zaskočilo, takže prostě skončil z osobních a rodinných důvodů a hledali jsme náhradu a povedlo se nám z juniorky Slavie Praha přetáhnout Kamila Čontofalského jako nového trenéra brankářů a jsem za to rád. Vy jste říkali, že vás ta osmička ranila, pronásledovalo vás to celou dovolenou? No, jako bohužel jsem já ten trenér, který je rekordman, který dostal 8 gólů doma, jako já jsem z toho nešťastný a vždycky, když vidím tyhle ty pořady v televizích a tohleto, tak každý komentuje jakoby úroveň soutěže, jestli se povede ten nový systém a každý řekne, no a pojďte, jak dopadly Teplice, dostali se tam a tak. Pořád to někde slyším a pořád mi to vadí a já bych chtěl, aby to taky vadilo tým klukům, aby se to neopakovalo, a to si právě myslím, že ne. Jde to nějak změnit? Ten přístup, to je podle mě taková věc, na který trenér. Tak, já to chci měnit tím, že uděláme trošku problém v kabině, že to trošku pročistíme ten vzduch, že tam dáme trošku jiný myšlení a uvidíme, jestli to bude správná cesta nebo ne. Ten problém znamená, že by mohl ještě někdo odejít z těch hráčů, kteří třeba hráli v základní sestavě minulé sezóny? Já bych řekl, že odejít už asi ne, samozřejmě pokud přijde nabídka nahoru nebo to. Musíme si uvědomit, že třeba Leva, mám ho tam pořád, ale mám s ním ústní dohodu, že pokud se nebude cítit, a v závěru už mi kolikrát říkal, že se necítí, já jsem ho tam stejně dával, byla to moje chyba, takže i Leva už asi nebude hrát tu porci minut, kterou mýval, takže myslím si, že teď asi v tuto chvíli nikdo neodejde, doufám, že jenom přijde. Vemte si, nemáme tady ty tři posily, tady nemáme, máme tady 4 kluky, které jsme stáhli a stejně nás dneska bude trénovat 16, protože to máme ještě nějaký kluky, jakoby Žitný na repre a tak dále, jo, takže když budeme kompletní, tak máme 21 členy kádr s dvěma dorostencema k napík radosta, že jo, takže si myslím, že odchody nebudou a že budou vlastně jenom příchody. K těm odchodům samozřejmě musíme ještě říct, že vlastně odešel Hošek, že jo? Nevím, jestli si něco našel nebo ne, v každém případě asi začne s B týmem. Nenastupuje s náma Songole, který za 4 roky, to jsem už avizoval, který za 4 roky jako cizinec neprostředil do základní sestavy pod třema trenérama, takže si myslím, že to dám radši šanci mladému Korešovi, který se prostředil ve Valsdorfu. A myslím si, že včera jsem dostal informaci, že ukončil tady s náma spolupráci, ale to jsme taky avizovali Luc, který
který vlastně taky spolu cizince a reprezentanta tady tomu se nahrál, protože byl většině vzduchu, někde lídal za národňáky a tady se vždycky jenom dolečoval a to jsme taky nepotřebovali. A ty dvě posily ještě nemluv, který jsem mluvil, to budou kluci jako spíš tam? Z České ligy, z České ligy. Mám vytipaný dva mladé kluky z České ligy, jména si nechám pro sebe, ale myslím si, že by se to povedlo, jak by to bylo pro Teplice, jsou to kluci 22, 23 let, kteří by tady do budoucna mohli mít takovou tu střední generaci, která nám tady trošičku chybí. Takže to jsou ty vytipovaní kluci, samozřejmě není to ze Sparty, není to ze Slávy, jsou to asi z těch nižších pater ligových týmů, ale kdyby se to povedlo, to by byl strašně rád. A ještě ten Kostka vlastně testovaný? Z motorletu máme Dominika Kostku, tak může hrát pravýho obránce, pravýho záložníka, pravý křídlo, nebo jak si to pojme, takový dravej klučina, který dává teď v divizi motorletu celkem do zbranek, byl Bohemians, byl v zahraničí. Zkusím ho, dáme mu šanci, uvidíme, jako no, to zase další hráč, kterého jsme si vytipovali, protože jsem s Kladnem sledu, tak jak se vede Kladno a ty hrajou stejnou soutěž, tak tam ten mě zaujal, tak uvidíme, jak se prosadí vyšší soutěž. Jelo to angažmá tady? No, se běhlo si to hrozně rychle. Volal mi Vachy, někdy, nevím, že se to je tak pár dní zpátky, minulý pátek, co je dneska, dneska je čtvrtek, tak minulý pátek, tak to je asi tak týden, no. Jestli bych se nešel, já jsem měl smlouvu ve Slávii, chvilku jsem nad tím přemýšlel, protože říkám se dojíždění a tak dále, ale jsem si řekl, prostě je to první liga, mám tady lidi kousek v Litvínově mi žijou, takže zavolal jsem do Slávy na vedení, jestli mě pustí, říkali jasně, je to příležitost, běž, takže sebělo se to rychle. No. Jaký to je teda pro trenéra golmanu, když vlastně pak připravuje golmany prvoligové kvality, takže asi je to jiná práce, než třeba s těma mladýma? Tak já začal vlastně ve druhé lize v Táborsku a pak jsem byl v té Univerzitě Slávy. Jasně, že ty mladé kluky, člověk se snaží něco naučit a popracovat na stylu, dá se na tom nějak zapracovat. Tady ty jsou starší kluci, tak samozřejmě to je víc o té komunikaci a aby toho golmana nachystat, aby se cítil dobře, aby byl připravený a je to víc takový to soucitění. Jaká je tady teda podle vás brankářská dvojice nebo ještě další mladý? No, já teď, co vím, tak vlastně je tady Divič, je tady ten Diva a Němeček. No a nevím, jestli se něco uděje ještě počas přípravy, to se uvidí. Já teď jsem tady poprvé, takže takový seznamovací trénink a uvidíme, jak to bude vypadat. Grigara si ale tak nějak znáte. No to jasně, toho si pamatuju. Jsme hráli proti sobě, takže to tam problém nebude. Tam jde o to spíš, aby byl zdravý, takže prostě i ty tréninky tak nějak přizpůsobí tomu, aby se cítil dobře. No. Jak se pouští Slavia, přece jenom je to velkoklub dneska už. Ano, já proto jsem vlastně i mluvil s vedením Slavie, říkali, že si tam dveře nezavírám, naopak, že máme otevřený, takže beru to spíš, že teď je to taková zkušenost, je to ligová zkušenost, jako trenerská, takže říkali jasně, není problém, vrátit se můžu vždycky, takže úplně to není tak, že bych někoho opustil a víte, jak to je v té trenerské činnosti, prostě jeden den jste trenér, druhý den nejste, takže takhle to beru. Očekávaný průvan v kabině už nastává, tak jenom jak ty to vidíš? Tak po tom závěru určitě nějaké změny musí být a doufám, že budou. A vidíme, že už nějaký hráči jsou podepsaní, tak věřím, že to vedení bude pokračovat takhle a aby se to zvedlo úplně. Přišel Kuba Mareš, má plnit roli lídra, ty ho znáš, hrál si s ním. Je to správný tah? Čekáš, že to bude plnit? Tak já s tím určitě souhlasím. Jsem rád, že Kuba se vrátil doma. Já, jak si ho pamatuju, vždycky byl takovej vítěznej typ a doufám, že zůstal takovej. Cítíš, že takovýhle kluky ta kabina potřebuje? Tak určitě. Je to jeho velká přednost teda? Tak já si myslím, že on dokáže tu kabinu prostě zvednout, nabudit a jak říkám, věřím, že to zůstal ten Kuba, co byl dřív. No. Co jste naopak říkal na toho předřazení Honzi Krba do Bčka, kteří kluci tomu protestovali na sociální sítí? No tak my už jsme se o tom bavili po
po tom posledním zápase dlouho, ale vedení se rozhodlo takhle a my hráči jsme se prostě postavili za Krobika, ale prostě dopadlo to tak, jak dopadlo a já věřím, že Krobik se co nejdřív vrátí do Ačka. Cítíš, že se musí trošku sklidnit ta atmosféra právě, že to bylo trošku napjatý? Tak já si myslím, že to v každé práci, když se nedaří, že tam všichni jsou nervózní, každý chce dělat něco po svým a říkám, věřím, že nám nějaký zápasy pomůžou, aby jsme zapomněli na to. Vy jste i nabídl Smolovu svoji dispozici, jakou to měla teda reakci? No tak já už jsem říkal, že to furt platí, já z toho neutíkám. Ale jsme se bavili nějak s trenérem, byl jsem ještě s Vachým, s vedením, že prostě jsme se nějak domluvili, že zůstanu ještě rok v kabině a jestli budu hrát nebo nebudu, to už vůbec nereším a jsem rozhodl, že to možná, nemožná, ale na 99% to bude moje poslední sezóna a uvidíme, jak to bude dál. A trenér naznačil, že už by to vytížení asi bude menší. No tak my už jsme se bavili tu minulou sezónu s trenérem, že prostě když ucejtíme, že to není ono, já, trenér, a aby jsme byli upřímní, aby jsme si to řekli, že prostě když budu hrát 5 minut nebo 10, to už nebudu řešit, ale nechci, aby byly takové výsledky, jaké byly na závěr. Jak ty budoucnosti, kam by mohly vést vaše kroky, nebo co byste... Ještě jedno, prosím. Ty budoucnosti, je to teda samozřejmě za dlouho, ale asi máte v hlavě trochu, ne? Co byste mohl chtěl dělat? No, tak říkám, že já už rok učím se němčinu, že prostě pojedu do Německa asi potom a uvidíme, co dál. Je to prostě život, možná mi změna pomůže, že už v Teplici jsem dlouho, ale říkám, z toho fotbalu už... Ne, že mě nebaví, ale prostě takový závěry, jaký byly teď, že mě prostě úplně odpálili, dali mě stranou a toho fotbalu takového mám dost. Nechci jen tak utíkat z Teplic, to myslím na město, ale uvidíme, to prostě život a změny vždycky budou. Trenér Hekal dokonce říkal, že se vám osobně omlouval, že vás nasadil do nějakých zápasů, což je od trenéra nezvyklý, že to jste asi nezažil. No, tak my už se dlouho známe a jsem říkal, kolikrát je to trenér, já vždycky respektuji každou věc, která se stane, nejenom tady u trenéra Standy, ale prostě u každého trenéra. Bral jsem to vždycky jako profík, nikdy jsem nedělal, nebudu dělat nějaký problém, prostě trenér ucítil, že to nebylo ono, že bylo ode mě špatný a tak jsem to bral takhle spíš pozitivně a říkám, škoda, že ty poslední zápasy dopadly takhle a že se udělala taková atmosféra. Ale že říkal, že se ti třeba i omluvil, že to dělat nemusel, nebo i nám to říkal, že to, no, tak, že to většinou ten trenér třeba už pak neuzná. Nebo? Já vím, ale prostě stalo se to a jsem takovej, možná některý mysleli, že budu právě reagovat, ale jak říkám, je to prostě sport a bral jsem to takhle.